Jo, no, jedeme dál a to je neuvěřitelný, jak extra dobře se mi daří a videím z dodatku k Poldovi 2 remasteru. Tomu jsem skutečně nevěřil. Ale tak víte co? Minule nás totiž potrápil. No, věděli jste, že to přijde. Když to nepřišlo v tom videu, tak to přijde teď. Jo, děkuji Mikýřovi a dámy a pánové, ahoj, ahoj, vítám vás u 12. části a celkově 3. z dodatku k Poldovi 2 remasteru a pojďme na to. Tak, platinová třída je tam tím směrem, extra malý štěrk. Extra malý štěrk, ideální pod zámkovou dlažbu. Trošku si vemu. Vem. Zkusíme středně velký štěrk. Trochu atypický středně velký štěrk. Trošku si vemu. Já si vezmu trošku od každého štěrku. Malý štěrk. Starý dobrý malý štěrk. Trošku si vemu. Starý dobrý, chudák, tyjo. Extra velký, velký. Velký štěrk. Trošku si vemu. Beru trošku fakt od každýho. Extra velký štěrk, to poznám na první pohled. Já ne. Trošku si vemu. Tak si vem. OK, tady pak máme párky Jozívka, co prodavač? Zdravím, pane. To mi hlava nebere, vy tady prodáváte párky v rohlíku? Vždyť jste v milionářský čtvrti. No a co? Proč tím nejdete někam na náměstí? Se podívejte kolem sebe na ten luxus. Jste snad slepej? Jo, je slepej. Prosím? Aha, jste slepej, tím se to vysvětluje. Vás jsem tu ještě neslyšel, dáte si něco? Jo, docela mi vyhládlo, jeden párek v rohlíku. A potom 17 korun. Jeden rohlík párek. Dejte mi je tady do plechovky, prosím, ale přesně prosím, jsem slepý, neuměl bych vám vrátit. No, počkejte, hned jsem zpátky, my milionáři u sebe drobný většinou nemáme a na akcie asi nevracíte, co? Hned jsem zpátky. Dobře, pane, až budete mít, dejte mi je do plechovky a dejte mi vědět, že tam celý obnos. No ale jak budete vědět, že jsem vás neokrát? To já poznám podle sluchu, pane. Víte, my slepí ho máme velice dobrý. Tak dobře. No, tak hezky, no. Stánek z párky v rohlíku. Co tenhle ten dělá v milionářský čtvrti? Jestli nemá párky z michelinských humorů, tak se přece nemůže uživit. Ale může. Plechovka na peníze. Jo, no. Plechovka na peníze, to se vždycky hodí. Oblast pixel huntingu. Co to je? Oblast pixel huntingu. Dle soudobých herních trendů, nezapomeňte, že jsme mezi druhým a třetím dílem, je to oblíbená herní mechanika. Škoda, že to tady omezili jen na takovej kousek, asi nevědět, co je pravá zábava. Mělo to být pěkně na plnou obrazovku a ne takovejhle cucek. Kdo ví, co tam je? Že by špendlík nebo nějaká užitečná bakterie? To stěny je fakt dobrý. To prolomení čtvrtý stěny je fakt dobrý. Nic. Říká, to je jako fakt hledání toho a pixelu. A hele, dvojkoruna, ta se hodí. Au, oh, come on. A hele, pětikoruna, ta se hodí. Už jenom 10 korun. Podle zvuku. Blížíme se. Ne, tady ne, tam. Ještě kousek. Tak pan Krácku, pojď. Ne. Ne. Tady? Tady ne. No tak. No tak. Najdu. Najdu ten správný pixel.
Trochu. Trochu to tam je. Ne. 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 Čekaj, já půjdu tu 10 korun. Tady jo? Někde tady. Vůbec nevím, jak to mám poznat, jo, ale... Jo, takhle. Takže tu ne. Tu taky ne. Tu taky ne. Tu taky ne. Taky ne. Taky ne. Taky nic. Taky nic. Taky nic. Taky nic. Čekat. Taky nic a poslední. Tak nic, asi potřebuju někde. Stejná plechovka, jako má ten parkář. Už vím, kam si pro ně chodí. Máme 5 a 2 koruny, je to jako málo, no. Potřebujeme asi si promluvit s chlápkem, no. Nebo počkej, jeřáb. Stavební jeřáb. Ten chlápek rozhodně není troškař. To si tam přistavuje. Přesně tak, přesně tak. Pes chlápek. A gorila. Cesta dovnitř vede přes tahle dvě zvířátka. To bych neříkal si před nima. Bydlí tady pan Maselnikov? Dobrý den, to vám nemůžu říct, ale domácí nikoho neočekává, tak pokračujte. Aha, já jsem jen chtěl zaskočit za Arčím na slovíčko. Víte, starý kamarád. Starý, nestarý, ale neohlášený. Domluvte si schůzku a pak přijďte. A nemohl byste mě tam na chvilku pustit? Víte, jak to myslím, nebylo by to zadarmo. Teda bylo by to skoro zadarmo, ale ne tak úplně. Určitě bych u sebe něco našel, bonbon, nanuk nebo něco. Skončili jsme, pokračujte. Tyhle drsňáky mám nejradši. Já ne. Máš já štěstí, že po tom, co mě podobná gorila párkrát spacifikovala, jsem už pacifista. Vážně? Jinak bych šel do bitky. No, no nic. Okej. Okay. A co je to tady za krásnýho pejsánka? Takový naštvaný. Dáš packu, Azorku? Bejt váma, tak se od něj držím dál. Ale jděte, teď mě má rád. To nevidíte, jak hezky přede? A B, C, D, pes tu přede? Ostřel jste, doufám, že je to pes. A ostrej jak břitva. Vy jste nějakej chytrej. Copak, chceš mi dát pusinku? Člověče, jestli k němu přiblížíte hlavu, tak budu muset schánět paraple, aby vám nepršelo do krku. Koukejte se odsaď klidit. Teď se podívejte, jak je smutnej. Ten by se chtěl jen proběhat, vyvenčit nebo nějakou fenečku. Nechcete si s ním zaběhnout na chvilku do parku? Pohlídám vám to tady. Se mi zdá, že ho odepnu ze řetězu a zaběhnete se mi vyvenčit vy. Jo, to by šlo. Tak by votáh i parník. Že jo, šarpe? Tak se koukejte pakovat. Moc dlouho neudržím. No, dobře, dobře, už jdu. Co ty prachy? Co těch 10 korunek? Tak peníze jsou... Pane. Aha. No, nic jsem mu tam nedal, no. Říkaj, já mám to lepidlo. Jasný. Já mu tam dám štěrk. Tam dám 2 koruny. Tak uvidíme, chlápek je slepej, tak bych si mohl zkusit něco koupit. To je takhle. Takhle a teďka potřebuji velký štěrk. Tak pozor, s hromadou štěrku bych měl být u tohohle stánku taky milionář. Mince ale beru zpátky, štěrk na to musí stačit. OK, velký, jasný, takže to je 2. Malý je 2 teda. Tak. Pane, přidal jste tam i nějaké euromince, ty já neberu. Vemte si peníze zpět a dejte mi tam přesnou sumu. Dobře. Euromince. Zatraceně. Takže ještě jedno. 2.
5 a 10. Tak. Pane, vemte si. Dobře. Tak jinak. Takže ten malej to nebude. Takže extra velkej. Teďka velkej. A teďka středně velkej. Tak. Pane, dobře. Tak ještě jinak. Třebu, jak zní dvojka? Mincí mám mal... Já nevím. Jedna. Dva. Osm. Třináct. 15. 17. Tak. Pane, vemte si. Já dobře. Nevím. Já nevím, kolik tam mám dát čtyřku. Co já to mrknu teda. Jo, takže. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Tak. Peníze jsou v plechovce, prosil bych jeden párek v rohlíku. Jistě, pane, zde je. Děkuji za nákup. Okej. Okay. Párek z toho vyndám. A hodím ho pejskovi. Teda, Azore, to by si zdál, co? Ten slinotok, co ti proudí z pusy, je jasný signál. Tu máš, kamaráde, hlavně nenápadně, snad se páníček nebude zlobit, hehe. Šarpe, Knoze, co tam blbneš? Knoze, zatraceně, jdeš sem? Ne, nejde. To nemá cenu, stejně mi nic neřekne. Pes se nažral a chlápek tady stojí jak přišpendlenej, no, zatraceně. Myslel jsem, že za ním poběží nebo ho Azor někam otáhne. Čekat, já mám lepidlo. Já bych ho chtěl... Já už vím. Takže ještě jednou. Já už vím, jak to Plechov... musím dělat. Takže, jeden. Teď už... Prosím, je... Ještě... Tak. A děkuji. Tak. Teďka vydám párek. Párek mu teda hodím. Šarp! Tak, a vezmu lepidlo a natřu to lepidlem. Kam pes, tam páníček. Tohle by mohlo zabrat. To bude, to zabere, to si pište. On se teďka vrátí a on to vezme do ruky. Snad a teď to lepidlo bude dost silný. Ale bude, určitě jo. Takže teďka mu tam hodím. Teď už vy... Prosím, peníze. Ještě pan... Tak. A děkuji. Teďka vyndám párek. Párek. A hodím tak mu to. Pojď si pro páreček, Azorku. A typka by to měl vzít sebou. No konečně, na chvilku zmizel ze scény, tak rychle do vily, než se vrátěj. Jo, jo, pojď pankráci, pojď, rychle dovnitř, rychle dovnitř. Tamhle je vstup do vily, ale hlídač se psem tu bude zpátky u brány, co nevidět, takže nejprve je potřeba zajistit si bezpečnou cestu zpátky za plot. Nerad bych odcházel s Azorem v patách. No to je šarp, ne Azor, ale... A hele, tenhle kámen tu leží jak pěst na oko. A pod ním je nějakej dálkovej ovládač. To bude ovládač na ten jeřáb. Aha, jeřábník nechává ovládač pod kamenem, aby si dělníci mohli vzít nářadí. Klasika. Každopádně díky, já mám cestu zpátky vyřešenou. Pěkně jeřábem, kam budu chtít, hehe. Jo, třeba doleva. Nahoru. Teďka doprava. Okej. Teďka asi teda dolů, znova doprava, víc to nejde. Jo ne, takže teďka dolů. Aha, já myslím, že to dostanu dovnitř. Počkat. Tak nahoru. Tak, a teďka doprava.
nebo se to dál nedostane, a? Dostane. Tak. A teďka dolů. Aha. Tady to víc dolů nejde. Já nevím. Potřebuju to dostat, hádám, pod to. Takže takhle, teďka dolů, ještě to nejde, jo. Teďka už to dolů jde. A teďka doprava to nepůjde, co? Mhm. Tak. Nevím, kam ho mám dostat, ten jeřáb. Zkusíme... Tohle mačkat nebudu, tím se tak... Tak to svezu dolů. A dám odejít. Zkusíme zaklepat? Já nevím. Já nevím, jestli to je ještě něco, co můžeme dělat. OK. Krásné. Tak zaklepem. Klaudie. Co tady... A sakra. Dobrý den, co tady děláte? Nikoho nečekáme. No nazdar, teda... No, dobrý den. No co je? Tak se vymáčkněte, nebo zavolám ochranku. Promiňte, já jsem nový jeřábník Frantu z Kolila. Dostal nějaký kapky. Kapky co? Co ho skolilo? To kapky. No, kapavka ho skolila. Děti ho prej... Děti to prej přitáhli ze školky nebo co. Aha, chudáček. A co chcete? Potřeboval bych se na chvilku podívat dovnitř. Na střechu. Budu zítra přesouvat krokové vaznice a kleštiny, víte, paněnko? Potichu, ať nerušíte manžela, dívá se na televizi. Broučí, pán je od stavebníků, jen se tu na něco podívá. Tak jo, jsem tu, tak se na to podíváme. Kde pak to máme? Začátek druhýho dílu. Strop máte nahoře. Jistě. Se objevila plně odnikud, katana. No to je krásná japonská práce. Že ano, občas si s ní s Broučí hrajeme. Dvakrát mě s ní málem přefíky. No to se máte čím chlubit. Ale... Víte? Ale přefiknout ty klidně můžeš, kámo, já ti nebudu nic z toho, ale... Tak pozor, co to je? Na téhle fotce jsou dva vědci, evidentně kámoši. Tenhle vypadá jako mladý Matel a tenhle jako ten bláznivý Archie z léčebny za mladá. No taky, že tady to je. Něco nehraje. Tak si pustíte rádio. Počkejte, já vám ho pustím. Blba. Je fakt kráva. Zatraceně to je rachot. Promiň, Broučí, hned to vypnu. Pulda Pankrát? Co tady děláš? Máte být mrtvej. Teď jsem vás osobně... Houby s octem, ty chytráku. Jak víte, že jsem Pankrác? Jak jste mě poznal? No, to je brá otázka. Tomhle chabím přestrojení by tě nepoznal snad jen primitiv. No dovolte, v tomhle přestrojení jsem prošel celou naší policejní stanici a nikdo... No právě. Teď do střehu, skončil s tebou, ty hnido. Ty neduživý stařec, chceš vyzvat mistra neznámého boje? Je to krapet silový nepoměr, ale jak chceš, pokořím tě tedy ve férovým pěstním souboji. Dej s bohem své zubní kartě. Ty už jsem dal s bohem před lety. Nemáš mě čím překvapit. Nemá zuby? Jubi. Máme spolu nevyřízený účty. Takhle vytočený už jsem dlouho nebyl. Nemusíš mi vysvětlovat svůj ďábelský plán. Nejdřív s tebou skoncuju a pak si to vysvětlíme. Zhyň, Vído. Nejdřív s tebou skoncuju a pak si to vysvětlíme. Co, máme pěstní souboj nebo co jako? I 3, 2, 1. Tak jo, jdem na to. Necháš Broučího? Oh. Fak. A jsme v říti. Co to, sakra?
Co se stalo? Působivé, působivé, pane Pankráči. Dostal jste se opravdu daleko. Z mé léčebny se totiž ještě nikdo živý nedostal. My nejsme nikdo. Všechno si na mě narafičil. Jak to mluvíš s broučím? Zavři zobák. A ty, Klaudie, potom všem, co jsme spolu prožili. Jak jsi mě mohla takhle zradit? Co jsme my spolu prožili? Myslíš ten traumatický let balónem? Však mi za to broučí slíbil Kvilce přistavět wellness, beauty salon a dvoupatrovou šatnu. Čumáček můj čumáčkovskej. Ty zlatíčko moje. Že se nestydíš, Klaudie. Takovýhle zlatokopectví se jen tak nevidí. Ale no to vidí. Vol? Asi si nikdy nepoznal pravou lásku. To pozná, mucovou. Ty chudáčku. No, to jsem asi nepoznal. Moje konto bylo vždycky spíš konto korent, takže jsem měl štěstí na holky, na který ostatní měli smůlu. Přesně tak. Tak už mrkni! No a vy jste místo sebe nastrčil robota a dal na něj umělou krev. Předstíral jste svoji smrt. Ano, ano, moje hračky byly dokonalé. Od originálu byste je nepoznal, ale chyběla jim poslední třešnička na dortu. Život, skutečný život. A když jsem viděl, kdo se pídí v mých stopách, nejsi žádný krasavec. No, to bych si dovolil nesouhlasit. Můžeš, no. Ale tvoje rysy, no jo, blunďatá ranatá hlava a ten jemný rys lasičího obličeje. Broučí, lasička nemá obličej, ten mají lidi. U zvířat se tomu říká jinak. Fakt? On je úplně blbá. A co, jakou má? Já nevím, ksichtíček. S čumáčkem? Ksichtíček mám nebo já. Tak něco? A dej pokoj, tvůj. No prostě ten tvůj ksicht v kombinaci s Klaudijným obličejem. No, to spojení bylo naprosto dokonalé. No, asi jo, no. Hned jsem věděl, že z kombinace vás dvou může konečně vzniknout BB. Dokonalá živá hračka, dokonalá panenka. Ani nevíš, jak ses mi hodil do krámu. To fakt nevím, no. Já? Ale proč tohle všecko? Proč Klaudie? Pořád to nechápeš? Klaudie byla určená ke sběru tvého genetického materiálu, ze kterého se mohl vyrobit BB. A jak to dal dohromady? Cože? Ty dva zrovna. Jakože jsem jí toto a vy jste z toho pak tento? Jo, no... A pak tě rychle odeslala do mého ústavu pro nenapravitelné případy. Proto po přistání tak rychle obrátila. Proto ta zrada. To je ďábelský. Ale co Maselnikov? Pohřbil jsem sám sebe. Jméno Matel začalo být na obtíž. Vyčmuchal si toho až moc. Musel jsem zemřít, ale jako Maselnikov si nežiju špatně. Moje imperium vzkvětá. Takže jestli se Matel nebo Maselnikov, je mi úplně jedno. To by a já mu stejně říkám broučí. Že broučí? To jsem zaznamenal. No nic. Jménem zákona vás vyzývám, složte zbraně, odvažte mě, nechte se zatknout a předveďte se na policejní stanici k zatčení. Toto je první výzva, druhá už nebude. Tak nic, musel jsem to zkusit. Broučí, co s ním uděláme? Zavřeš ho zase do léčebny? Ne, ne, nech mě chvilku přemýšlet. Musí zmizet na dobro. Proskání strop? To je vysoko, to mi teď nepomůže. Ale pomůže mi ta katana. Snad tam došáhnu. Hele, kouká na nožík. Asi bys si chtěl přeříznout pouta, co? Ale máš smůlu. Hlídáme tě. Hihi. No, to asi mám, no. Broučí, už to máš vymyšlené.
Minutku, už se to rýsuje. Musíte počkat, už má svůj věk. Dálkový ovladač teďka mi asi bude k ničemu. Počkat, co ještě můžu? Zdrhnout nemůžu. Fotky mi teď... Fotky mi na pomůžou. Televizi... U televizi není čas. Okamžitě mě puste, vy prvíti. No to určitě. To je debilní smích. Dálkový ovladač. O, no můžu to zkusit, snad se poslepu trefím. Jo, takže já potřebuji s tím vyjet nahoru. Teďka s tím jet takhle. Tak, oni by měli být přímo na dveřma. Jo, to je ono. Těšte se, prvíti. Co to má znamenat? Jak se to sem dostalo? Co se to děje? Okamžitě nás pusť! Ty žmetku! Tak a spadla klec, vy prvíti. Teď slova, už no? Se jen rozvázat. No a teďka použijem tu katanu. Wow, nice, pankráci. Škodný. Tak a je to. Jste oba zatčeni. Kdo se směje naposled, sklidí bouři. What the fuck? Co to je za přísloví, kámo? Pankráci, jménem zákona za odhalení spiknutí Mattel versus Maselnikov tě vítáme zpět v našich řadách a povyšují tě nerotného pankráce. Upřímně děkuju, ale nebyl už jsem strážmistr. To je vyšší... Formality nechme stranou. Pankráci, přijmi naši upřímnou omluvu a ke svému běžnému platu získáš navíc 2 stravenky a průkaz do fit centra. Opět děkuju, ale tohle fitko tuším zrušili. Ale to rozhodně neovlivní naše upřímné přátelství. Pankráci, vítej zpět. Ani nevíte, jak jsem rád zpátky ve sboru. Chvilku jsem byl na vlastní noze, dokonce by se dalo říct, že jsem byl soukromý detektiv, ale ta nejistota. Děkuju, veliteli. Zítra si vyfasuju novou uniformu a budu s vámi sloužit do roztrhání těla. Pojď sem, ty kluku. Přátelé navždy. No, ano, nevím, navždy. Přátelé navždy. Ano, prosím, vstupte. Matěj. Dobrý den. Dobrý den. Co pak, Matěji? Tady nějaký důchodce přines dopis pro pankráce. No tak mu to dejte. Drahý soukromý detektive pankráci. Slíbil jsem, že když vyřešíte můj případ, tak vám za to zaplatím. Svoboda. Jsem konečně venku. Přijměte jako mé díky platbu za váš první vyřešený případ. Váš navždy odaný přítel Archibald Maselnikov. Jsou tu přiložený peníze. Co je tohle za bankovky? Takový jsem ještě neviděl. Pankráci, vůbec se na to nedívej. Peníze kazí charakter, nezapomeň. Přátelé navždy. No víte, veliteli, možná to navždy trvalo až moc dlouho. Je to asi 30 sekund, co? No, ta kariéra soukromýho detektiva bude mít asi jistý benefity, takže... No dobře, pankráci, násilím tě tu držet nebudu. Kam chceš jít? Asi do Prahy, šéfe. Je tam větší klientela a pár měsíců jsem tam za mlada sloužil, takže tam mám pár známých kolegů. No dobře, jak myslíš? Ale budeš nám chybět. Na jedno. Hodně štěstí, pankráci, a vzpomínej na nás. Jasně, díky moc, šéfe, mějte se. A několik týdnů později... Jo! To je náš starý známý kancl z trojky. Tak a je to. Je ze mě soukromý detektiv. Z peněz od Maselníka jsem si zařídil tuhle kancelář. Zdá se mi moc pěkná. Souhlasím. Teď už jen počkat na můj první případ. Uvidíme, jak to půjde.
Yes! Dámy a pánové, tohle byla Polda 2 remaster, dokončili jsme i dodatek! Yes! Daří se mi a když se daří, tak se daří. Doufám, že jste si video užili a budu se na vás těšit zase někdy příště. Snad už třeba dokončíme Poldu 7 a pokud ne, tak někdy dokončím. Zatím se mějte a ahoj.